Já sajtka, nebo hasiči, tak se nejde. Nevím, nebo. Jestli ho drží, ne? Co si pomohl? On blikal, nebo co? No a cože blikal? Teď blikej ty na něho. Mě já to auto nevidím před ním, no. Blikej. To dělají mne, no. Já nevím, že jestli hodně prikročíš rychlost, tak mohu tě zabavit řidičák. To jsem nevěděl. A jeden a jel z Karlových Varů 180. Zkusil, kolik to pojede. A to už bylo na hraně. Já jsem jel nejvíc po D1 256. Na čem? Mercedes. Ty pičo. V automatu. A to teda ani necítíš, ne? To je tento. To je to, jo. Jestli, jsem a to jsem šlajfl a byl jsem na stovce. A žádný takový, nic jako. 257 se jde nic. To je reklam. Já jsem teda 300 a říkám, ale to moc ne. Nebudu pokoušet. Tady jsou naše cesty, už nám to nejde v Německu. No, tady se jede líp, než my jeli sem. To je možná jako dálnici. Tak, no a o 12 bude ty bordel, ten to valí. No, 180 se všechny tam má. A 130 tak má 170. Tady je krásně, oproti tomu je televize. Tam se nevzí, kurva v kotě hulká, vole. No. Oni ať těch kotrmelcech. Tebe to neukáže varianty? Vlastně ne. Byly tři varianty, tu mám pomoci. Já vím, že tam můžeš něco nastavit. Tam je ukazovala 2 hodiny, 2 minuty. Já, když měl na Fordě, tak to tam mohl vybrat. Eko, rychlý, to jako by uspora a čas tam takový, tedy tři nebo čtyři varianty tam bylo, ale tady nepamatuju, to je, protože já to ale nejezdím, ty. Stačilo, kdyby ta základna byla od 10 číselská, že tady menší. To myslíš to, co tam dávali? A trošku těžší, že? Klíčí ani ne, ale... Tak nevíc, možná to je udělala kvůli tomu, aby víš. Jestli to máme dvě, víš tak. Tak oni se do toho předejí s větrem, víš? No, jasně. Tak to nebude mít takovou pak. Kolik tam stáli? 10 minut? Kolik hodiny? Ne, tam čekali na to. No, telefonu. Či tam bez složení? 10 minut tam, ne? To je skoro hodiny ze složení, ne? Musíš si musela dobít kafe, vole.
já nevím, jak se to pak mají ty mobily. Dobře, a kdo tě zavolal? Ona potom sama pozvala? Vzala mi telefon. Ne? Vzala potom, jo. Na potřetí. Dobře, ale proč nemohla zavolat zpátky, když viděla, že to... Já nevím. Já to nechci řešit, když lidi mi nevolá zpátky. Ne. Nebo nebude telefon. Jdem do Vídně. Jo? Za chvíli pojedu. Do prvé půjdeš, pravdě? Já v září vzal dovolenou na 2 týdny a půjčil obrný vůz. A pojedu na Itálii a zkusím to. Po tom životě, co to je. Přijde covid a půjdeš do prvnému. To je mám. No to je dobrá mašina. To je jak sprut nebo krab, jak to říkají. Nevím, to má nějakou takovou to, a Kanaděné to bylo. To je píseň, ne? Tam to no, někde jo. Ale to je veselý. Jo. A píseň, kde tam, kde si tam půjde, ne? No, ne, ne, někde byl po pravé straně, kde jsem jel. Ono si veselý, ale píseň. Tam bude píseň. Tam. Tam se stěl. No, protože jsem to vůbec, to nezměl. Já musím, já to stejně nevyřeším teď. Já jenom chci kouknout a vidět, jaký má nastavený parametry. Ale kdy to nám vezou? Maneta. Jste nám udělala všechno tak dobrou umáčku a špagety, kurva, aby to... Ty víš, kdo u nás ve firmě stará o kola. O kola, kecám. O auta. Starého auta. Jako pro firmy auto, víš? No. Kdo? No, ale nevím. Nevíš, jo. Já jsem to teď nezim při kumách. Na zimní, jo? No, a 4 let už upozornoval. A nic. No tak... Já neměl pojistku s sebou. Poprosil pojistku. Říkám, do mostu bez pojistky nepojedu. A mě už řekli, víš co? Je to firmy auto, kdyby něco stalo, nestaraj se, my o to postaráme. Říkám, dobře. Jedenkrát upozornil, dvakrát, 3, 4, tak no. Volal i na servis a ten mi říkal, ne, volaj na firmu. Já to nebudu, já od tebe to nevemu v autě. Já sám osobně zavolal na servis. Napsal, 2 maily napsal, nic. Tak. To malý hlavně, ne? Nebo komu? Ne, jak do starého auta. A kdo je ti nám cizený? A oni se tam střídají, já to neřeším, už já to napsal, poslal. Tak ta chvíla řečice. Tady někde bude, ne? Ne, není, není, jenom si jest. To jsem pochopil, že furt rovně, ale já hledám tu benzínku. No vaše, no prostě. Ani nic neukážu. Ale, muska jede, muž. To je to, já nevím, co to je. To nějaký, to je na pravarský muž. No. Co? No. Kolik má let? To starý, komunistický. No, za komanče to byl zazračný. Zrcajku. Je, to má chvíli ruku. Píše. Zatěvka jede, no. Thank you.
tak aby viděli, že to je složený, ty vole. Takže teda rovnost, ne? Tak to nemůže říct jako